Dámy a pánové, já vás zde vítám a dnes se společně přesuneme do Azie, jelikož jsem obdržela již několik proseb o případ z těchto končin. Představíme si sériového vraha z Jižní Koreje a sériovou vražetkyni z Větnamu. Jako vždy vás poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako krimisku. Děkuji za vaši podporu a pojďme na to. Jako první případ si přiblížíme životní příběh Shim Yanga. Young se narodil v Čečchonu v Jižní Koreji v roce 1961. Od útlého věku byl nucen sledovat agresi svého frustrovaného otce, který si nezdary vybíjel na své manželce. Žena se nakonec rozhodla od manžela odejít a vzít sebou svou dcerku, Šimovu mladší sestru. Tehdy osmiletého syna nechala násilnickému otci na pospás. Po tomto traumatickém zážitku chlapec psychicky strádal, protože nechápal důvod, proč ho matka bez jediného slova opustila. Šimův otec dlouho sám nezůstal a přivedl se domů novou ženu, která měla vlastní děti z prvního manželství a Šima za vlastního nikdy nepřijala. Chlapec se tak celé dětství cítil doma jako nevítaný host, kterého nemá nikdo rád. Nakonec se Šim rozhodl opustit střední školu a žil doslova ze dne na den. Pokud mu chyběly peníze, hledal je nárazové brigády po každé u jiného zaměstnavatele. Jeden čas například roznášel noviny či leštil boty na nádraží. Muž nechtěl vykonávat časově ani fyzicky náročné práce. Ve věku 26 let se rozhodl, že se bude živit pomocí zločinu. Peníze to byly sice rychlé, ale nedlouho poté, co spáchal svůj první přečin, byl zatčen a odsouzen na tři roky a šest měsíců odnětí svobody za loupéž. Z věznice byl propuštěn v roce 1988. Na svobodě se po dlouhých 21 letech opětovně shledal se svou biologickou matkou, která mu nabídla, aby se k ní nastěhoval. Jelikož jim neměl kam jít, nabídku uvítal. Ve svém životě i tak nebyl spokojený, protože jeho matka se po odchodu od manžela životem protloukala jak mohla a žila ve velmi nuzných podmínkách. Živilý skromný plat, který si přinášela z továrny, kde vyráběla panenky. Nic z toho rozhodně nebylo to, co jim od života očekával. Nakonec se rozhodl svou životní smůlu zlomit dráhu kriminálníka a uchýlil se k násilným loupežím, kdy pomocí nože, který používají horolezci, brutálně útočil na své oběti a to na různých místech po celé zemi. Postupem času zjistil, že právě násilí mu přináší nejen obživu, ale hlavně uspokojivý pocit, tak začal své oběti usmrcovat. K první vraždě došlo 21. května roku 1989 kolem půl druhé ráno. Tehdyž jim vstoupil do kadeřnictví v Seungdamské čtvrti Sutjong, kde probudil 23-letého majitele Jího. Když jí mu došlo, co se mu děje přímo pod nosem, začal křičet o pomoc, což způsobilo, že Šim vytáhl nůž a muže bodl, aby ho umlčel. Poté ukradl z pokladny sedm tisíc zvonů, tedy něco přes sto korun a uprchl pryč. Jího později našel jeho soused, který ho rychle odvezl do nedaleké nemocnice a navzdory tomu, že došlo k velké ztrátě krve a zranění bylo velmi vážné, mu se vzepřel všem prognozám lékařů a napadení přežil. 20 dní po pokusu o vraždu jího, Šim popíjal alkohol v jedné temné uličce, když kolem něj náhodou procházela dva letá paní Šin, majitelka místní hospody, která měla právě po zavíračce. Ti dva se znali a paní Šin měla od počátku s Šima respekt. Považovala ho za nebezpečného delikventa, který jen dělá potíže, kdykoliv se přiblíží k jejímu podniku. Často, když byl opilý pod obraz, mu žena nadávala a odmítala mu nalít další pití. Ani dnes tomu nebylo jinak, když viděla, v jakém stavu se její štamgast nachází. Okamžitě se do něj pustila, což v danou chvíli nebylo zrovna nejrozumnější. Šim, který měl upyto, se rozhodl ženě pomstít a vytáhl na ní nůž, čímž paní Šin přiměl k úprku. I přes svůj stav ženu po chvíli dohonil a ubodal ji k smrti. Její ostatky byly nalezeny ráno, nad v úzké štěrbině mezi dvěma domy poblíž místní základní školy. Šim věděl, že nejrozumnější bude co nejrychleji z místa odjet, a tak se v rychlosti odstěhoval do Soulu, kde pokračoval v dráze zločince. Opět dní později, tedy 16. června roku 1989, pronásledoval 42-letou ženu paní Kim, kdy se vracela po práci domů v okrese Gvenák když ženu dohnal bodlí nožem do zad. Jakmile se zraněná žena sesunula k zemi, začal do ní šim bodat jako smyslu zbavený. Oběť neměla sebe menší šanci jeho řádění přežít. Přivolaná policie konstatovala, že se muselo jednat o loupežné přepadení, protože vrah ukradl z její kabelky částku 100 000 vonů. Přepočtu na naše peníze se jedná o částku zhruba 1700 korun. Jelikož neexistovali žádní svědci a případ nebyl propojen s vraždou hospodské, stopy postupně vychladly a došlo k jeho odložení. Časně ráno 4. srpna se z uličky v Chuangku v Seongnamu ozval ženský křik, který probudil místní obyvatele. Ti okamžitě kontaktovali tísňovou linku. Policie po příjezdu objevila tělo 43-leté paní Paky, která byla bodnuta dohromady šestkrát do a ramene. Příčinou smrti bylo určeno vykrvácení. Vražda byla opět provedena velmi brutálně. Tříkance krve byly všude na oběti i na okolních zdech. U tohoto případu vyšetřovatelé tápali a neměli nic, co by je mohlo navést k dopadení vraha. Dne 16. listopadu Šim pronásledoval 53-letou Kim Min -sao, která se vracela do svého domu v Sutjongu po ranní modlitbě. Šim si ji vyhlédl z úkrytu ve chvíli, kdy si všiml její černé tašky, kterou si k sobě podezřele pevně vinula. Vyskočil tak na ženu a začal ji opět bezhlavě bodat. Poté, co se od znetvořeného těla odtáhl, pustil se do prohledávání tašky, ale čekalo ho velké zklamání, protože žena měla v tašce pouze pět výtisků Bible. Šim si tak šel spravit náladu a vykradl alespoň nedaleké auto. Po vraždě a vloupání se začaly šířit zvěsti, že se po Seongnamu potuluje sériový vrah, který se neštítí ničeho. Informace se nakonec dostala až na stůl místního policejního oddělení. Je už detektivové uznali, že vraždy se opravdu staly na malém území vždy po půlnoci a je tedy velmi pravděpodobné, že se bude jednat o práci jednoho a toho samého vraha. Navíc bylo zřejmé, že oběti byly vybrány náhodně, protože mezi sebou nezdílili žádné společné rysy, krom toho, že jim po vraždě byla odcizena veškerá hotovost. Jelikož si vrah dával pozor, aby za sebou nezanechával žádné stopy, úřady se zpočátku zaměřily na příbuzné zavražděných žen a propuštěné násilníky z okolí. K prolomení ve vyšetřování ale nedošlo. K další vraždě došlo dne 26. listopadu roku 1989 v Gury, kdy byla žena s příjmením jí ubodána při návratu z noční směny. I tento případ probíhal obdobně jako předchozí napadení. Policie ale stále nedisponovala ničím jiným než pouhými domněnkami. 4. prosince 54-letý pouliční prodavač Zdenek Cang podlehl bodným zraněním po útoku Shima. Vše se odehrálo v souské čtvrti Čunku. Muži byla odcizena tržba 170 tisíc zvonů a také 240 jízdenek na autobus. Nyní se dostáváme k poslednímu útoku, který se odehrál o Vánocích v Sutjongu, kdy se Šim vloupal do místního supermarketu a poté napadl 37-letou úřednici Cho San, která zde bydlela v jednom z přidružených bytů. Křik matky probudil jejího jedenáctiletého syna, který se odvážně vydal matce na pomoc, ale bohužel i on se stal obětí Šimova řádění, protože neměl ve svém věku šanci útočníka přemoci. Šim poté z místa činu utekl do bezpečí. V z matku ale udělal poprvé v životě chybu, která přispěla k jeho dopadení. Na místě činu po sobě zanechal boty, které byly později identifikovány jako vrahovy, protože nepatřily žádné z obětí a ani jejich příbuzným. Policie poté otisky bot spojila s ostatními vraždami. Díky svědecké výpovědi se podařilo boty přiřadit k jejich majiteli, což vyšetřovatele dovedlo až k Šimově přítelkyni, u které v poslední době přebýval. Tam policie zabavila 21 důkazů, které muže spojovali s jednotlivými vraždami. Našlo se hned několik kabelek či zmíněné odcizené jízdenky na autobus. Šim byl začen 22. ledna roku 1990 v pronajatém bytě v souské čtvrti Kanco. I když mu zmrzačil tři lidi a spáchal minimálně osm vražd, které mu byly prokázány, o jeho případu informovaly pouze regionální noviny a to velmi stroze. Díky tomu se Šimův případ rychle upozadil jinými aktuálnějšími informacemi. Nevyhneme se tedy spekulacím o účelovém mlžení úřadů, kterým se případ brutálního sériového vraha nehodil do krámů. Rodiny obětí se ale přeci dočkali spravedlnosti, až jim byl postaven před soud, kde si vyslechl nejvyšší možný trest, a to trest smrti. Poprava oběšením proběhla v soulském zadržovacím středisku dne 29. prosince roku 1992. Popraven byl s dalšími osmi odsouzenci na smrt. Nyní se přesuneme k našemu druhému sériovému vrahovi, přesněji vražetkyni. Leťaň Van se narodila dne 5. prosince roku 1956 v Saigonu v Jižním Větnamu do početné rodiny. Byla druhorozené dítě z dohromady osmi sourozenců. Jejím otcem byl drenážní pracovník a matkou byla porodní asistentka. Již dětství ji potkala tragédie, když zemřel její starší bratr a tím pádem se ona stala nejstarším dítětem páru, které mělo zodpovědnost za své mladší sourozence a muselo matce i proti své vůli pomáhat. Od raného věku van oplývala výstřední a chladnou povahou. Rodiče neustále dostávali stížnosti na chování jejich dcery, která byla dle učitelů a sousedů velmi neukázněná až agresivní. Podobné stížnosti vedly k bouřlivým hádkám v rodině a Vance pak vybíjela svůj stek na domácích zvířatech, které týrala. U studia vydržela až do 12. třídy, kdy se v polovině semestru rozhodla vzdělání ukončit a v roce 1975 se zapsala na vojenskou lékařskou fakultu zubního lékařství. Během studia se pokusila nezákonně překročit hranice, za což byla zatčena a následoval trest formou nápravy v převýchovném táboře. Zde strávila 16 měsíců. Po propuštění často střídala práce, aby si vydělala na živobytí. Během svého života byla hned několikrát vdaná. Poprvé se provdala v roce 1984 za Nien Kwan Mea, se kterým měla dvě děti. Manžel nakonec zemřel za nezjištěných příčin v roce 1989. Dva roky poté následoval její druhý svazek s mužem Levan Mina, který náhle zemřel již v následujícím roce v nemocnici Nen Chi Fuong. V prosinci roku 1979 byla Van zatčena v desátém okrsku, což je městský obvod Minova města, které je největším městem ve Vietnamu. Důvod jejího zatčení byl ten, že se vydávala za armádního kapitána. Za tento přestupek proti zákonu byla odsouzena k několika měsícům vězení březnu roku 1990 pak byla začena v pátém okrsku, tedy dalším městském obvodu Hočiminova města, který je známý svou významnou čínskou populací. Tentokrát byla zadržena za četné krádeže a padělání. Vyměřený trest byl 18 měsíců odnětí svobody. Po propuštění byla zaměstnána u rodiny Čunk jako domovnice. Dne 24. října roku 1992 musela být celá rodina hospitalizována poté, co snědla kuřecí nudle, které Van připravila. Celý incident skončil tragicky, protože manželka pana Čunga Bůj podlehla otravě. Rodina byla přesvědčena, že se jednalo o úmysl ze strany Van a požádala o pitvu zesnulé v nemocnici Choi Zai, která by jejich neblahé tušení potvrdila. Výsledky nedopadly dle představ rodiny, protože jediné, co pitva dokázala potvrdit, že Bůj zemřela ve stavu těžké opilosti. Jelikož i policie byla přesvědčena, že Van má s tímto skutkem něco společného, byla nakonec odsouzena ke čtyřem letům odnětí svobody za krádeže. Na konci roku 1997 Van pracovala ve vojenské nemocnici 7A v Hočiminově městě, kde se seznámila s Din Van Kámem, který zde byl na návštěvě u příbuzných. Během společného rozhovoru si Van vymyslela příběh o tom, jak je nedoceněná, protože studovala v Německu a umí sedm světových jazyků. Na muže to udělalo tak velký dojem, že jí nabídl práci ve své rodinné zubní klinice v Longkáň. Jedná se o město v jeho východní oblasti Větnamu. Krátce poté, co se Van do města nastěhovala, sedala dohromady se zaměstnancem kliniky Ziu Zenkvanem, který byl o 20 let mladší než ona. Práci ale samozřejmě nešla podle plánu a kvůli selháním hrozilo, že bude brzy propuštěna. Ze svých neúspěchů Van vinila matku muže, který ji přijal, protože právě ona navrhla, aby jí syn konečně propustil. Když se to Van dozvěděla, rozhodla se nebohé ženě pomstít a počkala na okamžik, kdy bude majitel kliniky služebně pryč. Dne 3. ledna roku 1998 smíchala sklenici limonády s kyanidem a podala jí ženě. Ta o půl hodiny později skolabovala. Van společně se svým manželem Kvanem odvezli ženu na pohotovost, aby se vyhnuli podezření. Ženě už ale nebylo pomoci a v nemocnici zemřela. Na zpáteční cestě na kliniku van ukradla u zemřelé doma částku 900 tisíc dongů, tedy zhruba 900 korun a další cenosti. Pro představu v roce 2015 dělník ve Větnamu vydělal okolo 2000 korun měsíčně a vysokoškolsky vzdělaný člověk okolo 8000 korun. Ne 2. července toho samého roku si Van vyhlédla nový cíl, kterým byl Kwai Mina, hlídač společnosti Tyfu Kampeny v okrese Tan Bin, který se nachází opět v blízkosti Ho Chi Minova města. Tato společnost Van pronajala zubní zařízení za 500 000 dongů měsíčně. Poté co Van podala hlídači alkohol smíchaný s jedem, muž skolaboval a byl převezen do Tanbin Medical Center, kde na následky otravy skonal. Během doby, kdy bojoval o život, se Van vydala do jeho domu, který obrátila vzhůru nohama. Z domu své oběti odnesla opět částku 900 tisíc dongů. O dva měsíce později stočila pozornost ke své nynější tchýni Hin Van Zin. Díky smrti ženy si přivlastnila dědictví ve výši 2 miliony 800 tisíc dongů, tedy přibližně 3 tisíce korun. Nyní se Van nebála ničeho, protože jí vraždy procházely a tak následně otrávila 24. února roku 1999 svého švagra, který se provinil jen tím, že příbuznou požádal o léky, protože trpěl bolestmi po úrazu prstů. Nestřeženou chvíli mu van do léku přimíchala jet a muž nedlouho poté zemřel v nemocnici. Jelikož si van stále hrála na zubní specialistku ze zkušenostmi ze zahraničí, tak o klienty neměla nouzy. Časem se ale v okolí rozkřiklo, že rozhodně není tak schopná, jak se ráda chlubí. Když jí zavolala žena jménem Hoty Magdao s žádostí o prohlídku chrupu, Van kývla. Po cestě se ještě stavila pro nudle, které ženě přinesla jako dárek. Jen se v nich opět nacházela ingredience, o kterou její pacientka rozhodně nestála. Potom, co Ivan otrávila, byla žena převezena do nemocnice, kde ji jako zázrakem lékaři zachránili, protože jejich zásah byl velmi rychlý. Tu samou noc byla žena propuštěna do domácí léčby a Van se starostlivě nabídla, že ji odveze domů a postará se o ní. Tehdy ji otrávila po druhé a kianidem tentokrát nešetřila, aby neriskovala, že žena bude opět zachráněna. Několik měsíců poté otrávila i ředitele jí zmíněné firmy Tinfun Company a to z důvodu, že se Van líbila jeho motorka, kterou mu poté odcizila. Po tomto vražedném řádění se Van rozhodla, že bude lepší vystupovat pod falešným jménem Lily Lan, aby zabránila svému odhalení. V roce 2000 si její služby najal Nin Tainson, který žil v malém městě Anlin. Muž byl 14. dubna již po smrti a to z důvodu, že snědl otrávené rýžové nudle uvařené van. Na konci června byly otráveni další dva lidé, se kterými se van přátelila, a to Nin Van Dong a Chanty Singh. Po smrti paní Chanty Singh poslala Van její rodině vzkaz, v něm tvrdila, že ženě nedávno prodala auto v hodnotě 200 milionů dongů a ona ji nestihla peníze vyplatit. Rodině zavražděné byla celá situace podezřelá a tak vše ohlásila na policii, která Van zadržela na základě obvinění z vraždy a loupeže. Potom, co byla Van prošacována, byla v její kabelce objevena lahvička obsahující kyanid. Policie disponovala jen skromným počtem důkazů, takže bylo nemožné dokázat, že Van vraždila. Vyšetřovatelé se rozhodli ženu nepouštět na svobodu, protože bylo jasné, že by následně uprchla. Van byla tak uvězněna kvůli krádežím a nevěře. Bohužel veškeré testy, které proběhly, vyvrátily, že by se zabavený jed nacházel v tělech obětí a tak byla Van dne 15. ledna roku 2001 propuštěna na svobodu po složení peněžité kauce. Celkově je velmi složité prokázat otravu kyanidem, protože má v lidském organismu krátkou životnost. Dlouhodobě přetrvává pouze v játrech oběti. V březnu toho samého roku Van potkala svého starého známého Ninčuk který nabídl, že ji sveze na své nové motorce a poté ji vezme do kavárny, kde u láhve sojového mléka zaspomínají na staré časy. Ve chvíli, kdy se muž věnoval své motorce, Van mu do mléka nalila kyanid. Muž obsah lahve vypil a po 15 minutách byl převezen rovnou do nemocnice. Zemřel o pět hodin později po marné snaze lékařů zachránit mu život. Jako příčina smrti byla určena mrtvice. Van okamžitě využila na stálého zmatku a známému ukradla 74 tisíc dongů jeho mobilní telefon a dokonce bezostyšně kontaktovala mužova syna, po kterém požadovala peníze na pohřeb ten jí ale odmítl cokoliv vyplatit. Van poté zastavila motorku známého v zastavárně. V tom samém roce žena otrávila ještě další tři jedince, jednoho muže a dvě ženy. Přitom si pod falešným jménem Lam Anh Dao přivlastnila dům jedné z obětí a také její obchod s oblečením. V domě pak neoprávněně odprodala část půdy a inkasovala 40 milionů dongů, v tuto chvíli se nad ženou konečně začala pomalu stahovat mračná. Vyšetřovatelé si začali spojovat podezřelé množství zemřelých společně s jejím pohybem. Opakovaně tak žádali ženu o rozhovor, ale ta pokaždé odmítla vypovídat. Když bylo všem, kteří na případu pracovali jasné, že mají tu čest se sériovou vražetkyní, která má na svědomí více rolických životů, rozhodli se Van prozatím zadržet za nelegální držení jedu, aby zabránili dalším úmrtím. Zatykač byl schválen nadřízenými vyšetřovatelů a Van byla začena dne 15. října roku 2001 ve vesnici Duklio. Začátkem roku 2001 sloučili vedoucí vyšetřovatelé ze tří provincií nevyřešené vraždy v jejich příslušné jurisdikci do jednoho případu, aby se tím zjednodušilo a uspíšilo celé vyšetřování. Jeden z vyšetřovatelů měl velmi dobrý nápad a to, že v první řadě prověří vanina třetího manžela, aby zjistili, jakou se hrál roli v případech vražd. Kvan byl zatčen dne 14. srpna roku 2002 na základě obvinění s neinformování o hrdelním zločinu. Počátkem roku 2001 vyšetřovací agentura zorganizovala předběžnou kontrolu průběhu vyšetřování, aby posoudila, co je o případu známo a kam se posunul. Van z úřady nespolupracovala a opakovaně předstírala vážnou nemoc, aby se vyhnula výslechům. O měsíc později, kdy byla umyslně přesunuta do horší věznice, se k vraždám doznala. Vyšetřovatelé byli v šoku, protože neměli ponětí, kolik lidí má tato žena na svědomí a celkové číslo 13 je vyděsilo. Další tři lidé s velkou dávkou štěstí přežili, ať s doživotními následky. Když se policie van dotázala, kde Kianic schánila, odpověděla, že ho zakoupila v obchodě s chemikáliemi v Hočiminově městě. Soud s ženou započal 25. srpna roku 2001 a stal se ve Větnamu senzací. Údajně to bylo poprvé v soudní historii země, kdy byl obžalovaný obviněn z 13 vražd pomocí jedů. Během soudu se Van snažila přítomným hrát na city a v slzách opakovala, že je nevinná. Prý měla jen smůlu, že se přichomítla ke kolapsu lidí okolo sebe, ale vždy se snažila poskytnout okamžitou první pomoc a právě díky ní se některé podařilo zachránit. Když viděla, že její scény na nikoho nepůsobí, nahrála vlastní zhroucení a před překvapeným soudcem ondlela. Pozdější lékařské vyšetření dospělo k závěru, že Van trpí blíže neurčenými psychickými problémy. Žalobci měli v jejím případě jasno a od začátku požadovali trest smrti na základě tří samostatných obvinění, které obsahovaly vraždu, loupež a nezákonné držení jedů. Společně zvan byl souzen i její třetí manžel Kvan, pro kterého obžaloba požadovala 21-letý až 24-letý trest odnětí svobody za dvě vraždy a loupež. Soud nakonec dopadl dle předpokladů. Van odcházela s trestem smrti a její manžel Kvan dostal nižší z navrhovaných trestů, a to 21 let za mřížemi. Manželům se trest dal nepřiměřený, takže se odvolali k nejvyššímu lidovému soudu. Van požadovala zrušení trestu a Kvan chtěl snížit trest. Během odvolacího soudu Van přiznala nezákonné držení jedu a připustila, že zavinila smrt dvou lidí, které i okradla. Zbývající zločiny i nadále popírala. Jediný, kdo od soudu odcházel v rámci možností spokojený, byl Kvan, kterému byl trestní žen o čtyři roky, tedy na sedmnáct let za mřížemi. Van nyní zbývala poslední možnost, a to přesvědčit prezidenta Chen Dukluonga, aby jí udělil milost. Ten však její prozbu z pochopitelných důvodů zamítl. Dne 26. října roku 2005 byla 48-letá Van zprovozena ze světa popravčích četou na hřbitově Tuzoumot. Podle člena místní exekuční rady Van zprvu poklekla ve své celé a bránila se zuby nechty od vedení. Kdy se jim konečně povedlo eskortovat odsouzenou na místo popravy, propukla v hysterický pláč nad svým osudem, protože se dozvěděla, že prezident zamítl její žádost ohledně milosti. Byla totiž přesvědčena, že jí jako ženě bude vyhověno a tak nepožádala ani o poslední večeři. Krátce před popravou požádala vojáky, aby jí sundali pásku z očí, protože nechtěla jako to poslední spatřit černou tmu. Toužila naposledy zahlednout své příbuzné a scenérii okolo sebe. Dodnes se vedou různé debaty a spekulace ohledně této sériové vražetkyně. Někteří se jí snaží bránit, protože za vše prý mohly problémy v dětství, pozdější nestabilní život a také roky, které strávila za mřížemi. Oproti tomu americký autor Michael Farrell ve své knize Kriminologie sériových travičů poznamenal, že se jednalo o finančně motivovanou vražetkyni, která umyslně spáchala zločiny v různých větnamských provinciích, aby tak zamezila možnému propojení případů. Po odsouzení van vydal hlavní úředník na ministerstvu veřejné bezpečnosti důležité poučky pro širokou veřejnost a policii. Za prvé radil, aby veřejnost byla obezřetná vůči cizím lidem a nebrala si od nich nabízené jídlo. Za druhé upozornil policejní orgány, aby vždy pečlivě sledovali podezřelé kriminálníky. Za třetí doporučil, aby došlo k využívání nových a vyspělých vyšetřovacích technik. A za čtvrté nadnesl, že bude potřeba změna zákona, která zpřísní nakládání s nebezpečnými jedy, které by neměly být tak snadno dostupné. Van za svůj život napáchala hodně zla a je podezřelá, že sprovodila ze světa i první dva partnery. Škoda, kterou krádeže mi způsobila, se vyšplhala na 26 tisíc dolarů, tedy něco přes 600 tisíc korun. Často se snažila falšovat závěti obětí a další potřebné dokumenty, aby se snadno dostala k vytouženému bohatství. Závěrem se omlouvám za výslovnost, ale byl to pro mě doslova oříšek. Děkuji za pozornost u dnešního případu a přeji vám příjemný víkend, vaše krymiska.